Ahoj všem, vítám vás u našeho seriálu o fotovoltaice s Ondrou Bajerem. A ten dnešní díl bude pokračováním minulého dílu, kde jsme si ukazovali ideální fotovoltaiku do České republiky od mýho patrona Dušana Doležela, který si v podstatě jako své pomocí vymyslel přesně to, co my tady ukazujeme v celém tom seriálu. Takže ideálně hybridní, do 10 kW s nějakou baterkou, ale co je vůbec nejdůležitější, tak to, co my jsme si říkali v díle o topení, jestli se dá topit s fotovoltaikou, tak jemu taky došlo, že tím to prostě nevytopí. Takže pojďme se podívat na to, jaký topení vymyslel jako ideální k fotovoltaice. Jdeme na to. Ty jo, no to je krásný. Dušane, teď vlastně stojíme v samostatné budově. Ano. Jo, což je garáž plus dílna, ano, plus zdravý topna. Jo. A ty to máš tu hlavní budovu máš vlastně kousek dál. Ano. Jak tam to teplo posíláš? Takhle máme v zemi, koupil jsem v Opatovicích tam a zpátky akorát teplou studenou. Jasně. A tam mám akumulačku, která se vlastně vyhřívá. A teprve ta akumulačka si bere do podlahovky a vyhřívá teplou žitkou. To znamená, ty normálně máš v podstatě opravdu jako od toho, jo? No jenom takhle to dole. Podzemí normálně, podzemí zateplený. Jo. Tak to je mazec. To je v takovým plastový rouře. Ne, a nebál se z toho, že třeba díky tomu delšímu vlastně propojení, že to je několik metrů, prostě, že tam bude nějaká tepelná ztráta nebo něco takového? To určitě je. No. Ale ty peletky mají výhodu v tom, že ten kotel se sám zapálí, když je potřeba, ano. A sám vyhasne, což u uhlí nejde. Vlastně. Že ten kotel je na 100% svýho výkonu, třeba 3-4 hodiny denně, pak se vypne, máš na akumulovanou akumulačku a ta už si to řídí prostě ten barák sám. Takže tohle je vyloženě se zapne, jenom když akumulačka dá povel, hele, v horní hranici mám natolik a natolik. A tím pádem což je, on je optimální. Což je tohle 100, jo. 61, teď se mi to zaplo, skočilo to na 55, a vypne to, až spodek bude nahřátej na 70 stupňů. Takže vlastně ten kotel si akorát jídá tu akumulačku. No a v těch jarních měsících, nebo třeba teď v březnu, mi to už pomáhalo vlastně i dotápět. Protože vlastně přebytky mi díky tomu wattroutru jdou rovnou do akumulačky. Do té samé akumulační nádrže, kterou natápí ten kotel. Takže tam mám v těch odpovědích to, že předtím jsem protopil těma paletkama zhruba 2,5 až 3 palety. Což se sem akorát takhle jde. Ale tady je to plný a tady je to plný. Jako za celou zimu? Jako za jo. Celou zimu, což je zhruba nějakých 15 až 18 tisíc. Topení včetně teplý užitkový vody, což je taky pro čtyřčlennou rodinu, je to hrozně energie. Díky fotovoltaice, jenom to, že vlastně ty přebytky mi tam do toho jdou, jsem někde na 2 až 2,5 palety, což je 12 až 15 tisíc, podle toho, jak je dlouhá zima. Takže jenom úspora tomu, že mi to na jaře a na podzim vlastně zkrátí zimní sezónu, topnou o zhruba 1,5 až 2 měsíce a pomáhá to, když je pěkně, tak vlastně je to nějakých 5-6 tisíc jenom na tomhle tom, ne na elektrice. A ten základ, jakoby ty paletky tam musí být stejně, to je prostě jasný, listopad, prosinec, leden, ta fotovoltaika asi nevyrobí nic. Listopad, prosinec, leden, únor. Se nedá fotovoltaikou, skoro to nepokryje ani barák. Ale teď je třeba březen a ty už v březnu máš spoustu přebytků. Ano, teď krásný březen, prvních 14 dní. Jo. To znamená, vtip je v tom, že vlastně ty nahřeješ z těch přebytků tu akumulační nádrž trochu, samozřejmě ne na 70 stupňů třeba, to si trochu nahřeješ. A tím pádem vlastně, když ten kotel nastartuje, tak už neběží 4 hodiny, ale běží jenom 3 hodiny nebo 2 a půl. Ano. A tím se ušetří do a nebo zapne později, když je teprve potřeba. Jo, to je prostě pecká. A to poslouchni, ještě jedna věc, jo. Já jsem si kolikrát všiml, že třeba lidi, když kupují jako palety, tak toho koupí opravdu jako velký auto, který to nafouká do nějaký místnosti. Ano, ano, to tady bude. Já jsem původně, tady to okýnko tady bylo na to, že celá tahle zásobník. Měla být zásobník na uhlí.
je to zásobník úplně na něco jiného. To nechtěl vidět, když je potom není sezóna. No? Tak to je tady na kotli věci, to mám jako zahradní domek. A to je pak šílenost. Teď jsem tady naštěstí jako uklidil na vás, ale takhle to tady nevypadá normálně. To jsme rádi, že to je. Ale to znamená přesto, když kupuješ ty pelety vlastně půl roku dopředu, někdy v létě. Nejlepší je jaro. Jo, taky nejnižší cena, jo, ano, super, určitě. Mimo sezónu nejnižší cena. Když je koupíš takhle jako v tom velkém množství, že ti je nafoukají do toho velkého zásobníku nebo do nějaké výsosti, o to je to ještě lepší. Ano. Ale vlastně ty máš ty náklady tak malý, že i když si kupoval pelety na paletách, balený v pytli, ano, tak to vlastně bylo furt jako v pohodě, že jo? No určitě. Jo, což je super. Jo. Spousta lidí, že jo, jakoby uvažuje nebo nepočítá s tím v té ekonomice, že by mohli to palivo kupovat takhle jako dražší, a to by to vlastně vychází, i když ho máš jako takhle dražší. Jo. To peletky třeba vůči uhlí jsou dražší. Pokud nemáš specializovaný peletkový kotel, dneska ti každý uhlář, nebo řekněme výrobce kotlů, napíše, že v tom může štopit ořechem, dvojkou, peletama, vším. Pokud to není vyloženě kotel, který je čistě na peletky, který se sám zapálí, sám vyhasne, má úplně jinou účinnost než tam ty kotle, tak potom se to docela rovná i uhlím. Jo? Ale jako vyměnit peletky za uhlí v dnešní době, obzvlášť v dnešní době, bych nikomu nedoporučoval, protože my jsme jedni z největších výrobců vůbec peletek v Evropě. Myslíš, že jsme jako Česká republika. Jsme výrobci, ale jsme taky největší vývozci. No, to znamená, že český eura to prodáváme nahoře Skandinávie, Německo, Dánsko, protože oni by nám to sem dávali za levno, když to dají do kamionu a s dotacema krásně to prodají jinde. Okay. Takže proto ty peletky jako nejsou zrovna úplně nejlevnější pro každýho. Ale ta doba přijde. Ta doba přijde za 5, maximálně 10 let, ty peletky už budou naprosto srovnatelné místo uhlí. A zároveň tam vyšší komfort. Určitě, tak jako tady jako to krásně voní, nepráší to. Hele, tady ty otevřu. Ondro, pojď se tam rovnou, tady uvidíš ten. Ty jo. Jakmile se dobře kotel, tak jde 3 hodiny na 100% svýho výkonu. Nikde ho nejde to uhlí. Kde ho nedusíš, nepřivíráš vzduch, tudíž to nedechtuje, komín je naprosto čistý, křišťálově. Když to je zajímavé, my jsme vlastně šli venke, já myslel, že nemáš kotel ani zapnout. Já taky. Z komína se vůbec nekouřil. Přesně. Jo. A my teď přijdeme tady, tady to hučí ty jak v lokomotivě a z komína nejde vůbec nic. Díky, že sledujete moje video. Jestli se vám líbí, co dělám, nejlíp mě pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. A hlavně to hojnou potom. To, když se zapaluje, to vlastně to, co když čoudí, tak je to první 3 minutky, kdy se elektrická spirála opře do peletek a rozehřeje. To je zhruba první 3 minutky čoud. Ale zase, to je jako když někdo rozdělá táborák, za 3 minuty nic. Jasně. No, pak někdo ještě, nebo občas jsem na zahradě, dám takhle, hele, zapálil se kotel, jdu, no a už nic nevidím. Protože prostě... Už to vidím. Sehned. Jako tohle je fakt paráda. Mně třeba osobně se jako vůbec jako na biomase líbí to, že je to jedno z mála paliv, ten vlastně je fakt jako obnovitelný. Že jo? Prostě to slunce to ukládá prostě do toho dřeva, do těch rostlin, jo? Ono to vyroste, my to posekáme, vlastně pelety se pravděpodobně vyrábí určitě i z energetického dřeva, ale určitě i z nějakých zbytků nebo tak nějak. To jako je super. Já teda používám jenom A1-čkový certifikovaný, protože všechny ty rostlinní pelety, ty jakoby zanášej kotel, zanášej, není to dobrý pelet. Je důležitá kvalita. Někdy jsou tam i příměsi, když nejsou takhle žlutý, ale jsou třeba i hnědý, tak je to z příměsí kůry, různých dalších pojiv, nebo je to rostlinný, je to z nějakých otrub, nebo to. To už jsem zkoušel a nešel bych do toho. Radši si připlatit a mít takový kvalitní tohle. Ale jako fakt, jako co je fakt super, takže opravdu je to jedno z mála paliv, který vlastně, pokud se k němu budeme chovat dobře, tak jako nikdy vlastně ho nevyčerpáme. Prostě ty stromy rostou pořád, že jo? Prostě je to obnovitelný zdroj. No, to je prostě fakt super, jo? To slunce tam ukládá tu energii, která by jinak přišla v ní, to je prostě ty nejlepší baterka, jo? V dnešní době si můžu gratulovat s tím, že netopím plynem. Že nepodporuju agresivní režimy, obzvlášť v dnešní době. To mě tak hřeje u srdce, jo? Že prostě nemusím, to samý i elektrika, že prostě nepodporuješ nic, to bys měl, když tady na půl dne zavřou nebo vypnou elektriku, tak já můžu splachovat, protože elektrikou si může běžet kotel. Já jsem prakticky nezávislý, jenom musí to být přes den a musí svítit, nebo mít nabitou baterku, což přes zimu vždycky je. Jo, tohle jako je peska. Na druhou stranu je potřeba jako říct, že
asi třeba to letkový kotel není vhodný úplně pro každého. Určitě ne. Protože pokud by někdo měl jako mega starý barák, jako mám třeba já, totálně bez zateplení, tak v těch letách opravdu jako protopí Mylan, že to bude kamion palet. Takže tam ta kombinace je asi nejdřív postavit opravdu jako pasivní dům, nebo minimální nízkoenergetický, prostě vyřešit to zateplení. Tam vyšlo do teplného čapadla. A pak teprve možná jako něco. Tohle to vyloženě pro fajnšmekery, který chtějí být nezávislí. Ano. Ale v dnešní době všechny nový baráky podle mě teplný čerpadlo. Ale fotovoltaika ne na teplný čerpadlo, je to jenom doplněk toho. Zase, víš co jo, to teplný čerpadlo je sice fajn. Jo, mně se jako líbí třeba ten princip, jo, prostě ten COP faktor, ano, jo, všechny tyhle ty věci, to je pecka. Chápu, že si to jako lidi montujou, ale a je to velmi pohodlný na obsluhu. Teplný čerpadlo, to si musíš vůbec starat. Ano. Ale co mě jako trošku jako vadí je, že stejně ta elektřina v té zimě, která jde do toho teplného čerpadla, tak buď to musela vzniknout v Temelíně, to je ještě ten lepší případ, nebo vznikla teda v uhlárně, jo, v uhelní elektrárně, a nebo prostě vznikla jako v plynovce, jo. Což jako to, že nějaký větrníky vyrobí elektřinu nebo soláry v zimě tolik, aby jsme to mohli nacpat do teplného čerpadla, tomu úplně nevěřím. A pokud vlastně stoupne cena těch vstupů, stoupne cena uhlí, cena ropy, prostě plynu, prostě a všech těchto těch paliv, z kterých se potom vyrábí ta elektřina. Jakože v příštích 10 letech s tím 100% musím jako, stoupne. No. Tak pak vlastně ani ten COP faktor, to násobení vlastně toho tepla, který teplní čerpadlo dělá, už tě nezachrání, protože když bude kilowatthodina stát 25 korun, tak je to úplně jedno potom, jo. Zatímco prostě, ale já dokonce osobně si myslím, že se tam může stát i to, že určitý lidi řeknou, ale my si ty pelety budeme vyrábět sami, nebo budeme topit štěpkou. Jo? Třeba když máš nějaký družstvo zemědělský, to prostě může vyrábět štěpku, prodávat to do té vesnice a ta vesnice jako celek najednou může být samostatná. Že prostě to mi přijde jako z dlouhodobého hlediska mnohem lepší nápad, než si dávat to plný čerpadlo. Který jako může být fajn, ale mám tam trochu to riziko. Ne každý si v novostavbě udělá místnostku, kde má kotel. Ne každý chce, já k tomu chodím jednou za 8 až 11 dní dosypat násypku a jednou za měsíc vysypat popel s tím, že ho rozházíš rovnoměrně po trávníku a vlastně máš zároveň jako pohnojeno. Nic si nespejká, voní to, jednou za měsíc k tomu jít, ale i tak jsou lidi, kteří prostě nemají k tomu, nechtějí k tomu chodit, to naprosto chápu. Ale samozřejmě. Ale jako, o tom to je, že prostě do každého baráku a pro každého člověka podle jeho životního stylu se hodí jiný zdroj tepla. Jo, a je fakt, že si může vybrat. A kolik to třeba stálo? Tohle to bylo asi v té době asi 55 tisíc. Kompletně to plus zapojení, takže řekněme do 80 tisíc včetně komínu, včetně všeho. Mm-hmm. Tak to není zase také, což jako není, no, to není jako nějaká závratná suma jako na to vlastně, co ti to přináší. No. Nehledě na to, že je to 8 kW kotel. To znamená, já nepotřebuju mít revize každoroční. To, co normálně kotly mývají, protože je to až od 10 kW vejš. Nebojí duše, nebo oni to zapládat zase snížejí tu hranici, jo? Minimálně teď nedělám nic. Ale jako revize na peletovým kotli, do kterého sypeš úplně suprovní palivo, nedeftuje ti a vznikne to z toho jako jeden popelníček prostě za poměrně dlouhou dobu, jo? Tak jako co tam ta revize najde, nic, to bude úplně v pohodě, jo? Já jsem každý rok koukám do komína, každý rok bych rád něco vynášel nebo ho čistil. Tam prostě tam je naprosto čisté. Tam nic není. To je pecka. To je mimochodem moje jediný elektro. Zatím. Moje zatím jediný elektro a jsem moc spokojený. Už čtvrtým rokem. Nabíš to s fotovoltaikou? Jasný, že jo. Jenom s fotovoltaikou. Hele, Dušane, tak jenom teda ještě bys ukázal, tady to někde ohřejvá teda vodu, jo? Celý chápu. To ohřejvá vodu a nabíjí to do akumulační nádoby. A ta voda teda jde tady těmahle hadicema, jo? Ta trubicema, ano. Jo? A vede podzemí. Vede to podzemí, tamhle, jasně, jo, už to vidím. Až když se tohle nahře na 50 stupňů, a kotel vlastně zapne tamhle to čerpadlo, a jde to do domu tam, kde jsme byli. Je akumulační nádoba. Jasně, OK. A tohle je co? Přesně tak. Tady takhle sypu. Včera jsem si přinesl nový tabletový sůl. Aha. A tohle to mi vlastně, protože já, jak jsem říkal, že jsem soběstačný, tak je to včetně vody. To znamená, mám vrt, mám studnu, kdykoliv vlastně mi to přes dva hrubý čističe jde přes tohle sto, protože ta voda je tady, jsme v železných horách, je hrozně železitá, to je, což je vidět, že jo, jak hnusná je. Ty jo. Tak tohle to mi z toho udělá prakticky horskou vodu. Mm-hmm. No, ze začátku sice žena měla takový, jakože jí to nechutná, takže jsem mi tady jakoby trošku přidal,
a po týdnu vlastně jsem to znovu dal zpátky, už to nepoznala. Vlastně všechna voda mi jde přes tohle sto. A já, i kdybych s ní chtěl doma třeba jí dát do závlah, tak vůbec nemám jakoby prostě obarvenou zámkovku, jestli mi rozumíš. Vlastně. No, že prostě to nedělá vůbec žádný mapy, nemáme žádnou sůl v myčce, nepotřebujeme, vůbec nám to nešpiní jakoby kohoutky, jak jsou vlastně. Ty kameny a takový, vůbec nemáme problém. Vodní kamen to nedělá. No. Tomu to je vlastně, se tomu říká katexová výměra nebo nějak tak, že jo? A právě vtip je v tom, že ty tam nasypeš tu sůl, ono to vlastně prochází membránou, vymění to jonty. Jednou vlastně za 2,5 kubíku no. Průtoku vody, flash nějaký. To vždycky ráno ve 3 na hodinu zapne, veme si to udělanou sůl, s tou solí se to propáchne, jde to do kanalizace a vlastně na další 2,5 kubíku je. Jsou ty kuličky, které na sebe tady v tomhle tom vážou to škodlivý, tak se propláchnou do pryč. Pak je to dobrý do pračky taková voda vlastně. Že máš menší spotřebu pracího prášku, dobře to pere. A tady to je co? To je nějaký, to je k tomu, jo? Tohle je prosím tě do vrtu. Ve vrtu mám, ty budeš vidět, jaký to je čerpadlo. To je takový to diodový nebo diodinkový nebo... Já to neznám. Máš prostě přímo... Či já tady nemám kromě tohohle z toho. Tak tady nemám žádnou takovou zásobu, to znamená čerpadlo s frekvenčním měničem, to je vlastně domácí vodárna, která automaticky reguluje tlak, někdy se tomu říká automat, vodní automat. Jo, že vlastně podle toho, jak točíš kohoutkem, tak ono pozná tlak vlastně v potrubí a podle toho mění svůj výkon. Jo, já když tady pustím vodu, nepotřebuješ žádnou velkou vlastně expanzní nádobu. Přesně, hele, no, tak dívej, jak to tam bude. Pustím vodu, sníží se tlak. A asi pouštíš málo. Ale už to něco dělá. Už to zaplo. Už to zaplo a už je vidět, že to jako čerpá na hodu. Vlastně to znamená jediná expanská, kterou ty máš, tak je tahle ta maličká. Jo, právě jo. Protože je tam to čerpadlo s tím frekvenčním měničem. Ty jsi jako hodně prostě fan do techniky, vy. No to jsem si všem nechal poradit. Jo. Vždyť já nemám ani 50, nejsem ani ajťák, nejsem nic. Jenom si to od té firmy necháš vysvětlit od někoho, prostě kdo tomu rozumí. A samozřejmě jako víc zdrojů informací, určitě. Že jo? Aby se člověk nejvíc YouTube, jako... Tesláček, že jo? Děkuju moc, že jste dosledovali video až sem. Jestli se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like a sdílet na sociálních sítích. Pokud ještě neodebíráte, zvažte odběr. A nejlépe, pokud byste chtěli podpořit to, co dělám, tak se stát mým patronem. Jsem moc zvědavý na vaše názory a komentáře k danému tématu, pište dole pod video. A jako vždycky, těším se s vámi na další video. Ať vám to proudí.